polovině června jsem byla s kamerou na fotbalovém hřišti v Rašovicích. Nyní jsem se po 2 měsících přijala opět podívat a jak práce pokračují, nám řekne Martin Bašus. Martine, sice to tak nevypadá, ale stojíme na fotbalovém hřišti, je to tak? Je to tak, jsme v areálu fotbalového klubu Rašovice, jsme v průběhu rekonstrukce fotbalového hřiště. Jak vidíte, skoro to tak nevypadá, ale za 2 týdny bychom měli mít hotovou finální plochu. Jsme ve fázi, kdy už navážíme poslední 2 vrstvy, jak pískovou, tak tu vegetační, do které přijde travní semeno. Zároveň už jsme ve fázi, kdy se buduje celý zavlažovací systém. Montujeme už zábradlí po celém obvodu a v září už nás čeká oplocení celého areálu, takže jsme víc než ve 2/3 realizace. To je pěkná práce, ne? Jsme spokojení, samozřejmě trošku nás přibrzilo počasí, protože byly dešťové srážky během června, takže máme nějaký 14 dní sklus, ale nemělo by to být na výsledku znát. S realizátorem je vše domluveno tak, aby travní semeno šlo včas do země a celou jarní sezonu bychom měli odehrát už tady v Rašovicích. Takže to vidíte na ten duben? No určitě, začínáme někdy začátkem dubna a pro nás to bude obrovský svátek na takovémhle hřišti nastoupit. No to věřím. A jak je to s tréninkama? Chlapi trénujou někde, mladší žáci, starší, jak to je? Tak s chlapama jsme, ačkoliv jsme si mysleli, že si dáme nějakou pauzu, tak pauza nebyla. Celý červenec a srpen makáme. Využíváme hřiště v Kotvině, zároveň bylo spoustu přípravných zápasů, včetně víkendového soustředění, které jsme teď absolvovali v obci Teplá, v Karlových Varech nebo u Karlových Varů. To jsou chlapy, zároveň už i začínáme s tréninkama dětí, starší přípravka, která se spojila s FK Klášterec, tak už začala trénovat, tak aby soutěžní zápasy začaly taky na začátku září. A s mladší přípravkou tam čekáme, až se vrátí všichni z dovolených, tak tam začínáme od září. Říkáte od září, kdyby z diváků někdo chtěl prcka přihlásit, je to možný nebo už máte plno? Tak plno není nikdy dost, samozřejmě bereme děti od 4 do neurčita. Děti máme poměrně dost, ale samozřejmě rádi přijmeme, protože jde o to, aby hlavně děti se pohybovaly a o tom počtu to není. A ještě mě teď napadla otázka, nějaký turnaj nebo nějaký utkání, kdyby diváci se chtěli podívat, tak kde vás najdou, kdy budete hrát? Tak teď nejbližší zápas máme připravený na neděli, kde budeme hrát v Klášterci s Kláštereckým dorostem. Tak tam nás můžou vidět a vlastně první soutěžní zápas už máme na začátku září a to jedeme do Kovářské. Tak až budete hrát doma, já se na vás přijdu podívat. Děkuju za informace a přeju vám hezký den. Já taky děkuju, hezký den.